Existuje něco, co vás donutilo vzdát se výletů, setkání s rodinou a přáteli a vůbec svobody pohybu po světě? Pro hrdinky následující reportáže je to láska k Bohu. Adéla Klingorová vás vezme do jednoho z nejpřísnějších řádů za sestrami Klariskami Kapucínkami. Pro něž platí tak přísná pravidla, že po složení věčných slibů sestry nesmí z kláštera vycházet a většinu dne stráví v tichosti a modlitbách. Ony to ale za oběť nepovažují. Naopak se cítí vnitřně osvobozeny. Do svého soukromého vesmíru nenechávají nahlédnout jen tak někoho. Adelina reportáž ze šternberského kláštera je tak poměrně exkluzivní sondou. Vítejte u nás. Představte si, že za sebou zavřete dveře do kláštera s vědomím, že jednou provždy přestanete vídat ruch města a lidi i auta v ulicích. Už se nikdy nepodíváte k moři, do hor, ale ani do obyčejného lesa. Nezajedete za rodiči domů, dokonce se ani nezastavíte u kamaráda na návštěvě. Všechno toto je zapovězeno v takzvané papežské klauzuře, v níž žijí řádové sestry Klarisky Kapucínky. Jediné místo pohybu je klášter a přilehlá klášterní zahrada. Zde prožijete celý svůj život. Někdo třeba rád lyžoval, jiný rád jezdil po světě, poznával třeba historická města. Bylo to velice různé a přišel okamžik, kdy vstoupila do klauzury a měla se toho vzdát. Já sama, tak jak jsem to prožívala, tak ze začátku jsem to pocítila, že se toho skutečně vzdávám. Nešlo to jinak, než to nepocítit. Ale uvědomila jsem si, proč se toho vzdávám. A upřímně řečeno, Bůh dává stokrát víc, takže ten to vynahradí. Sestra Miriam, matka představená šternberského kláštera, sem přišla před 22 lety. U nás první, na co se ptají, tak jako co děláte? A tam říkáme, modlíme se. No a co ještě děláte k tomu? No a tak říkám, tak vyšíváme, jako šijeme. Tak aha, tak vy vyšíváte a vyšijete. A oni právě vidí ten náš smysl, že vyšíváme a že šijeme. A ta modlitba jde už jako tak pryč. Tak my tady nejsme kvůli tomu, že vyšíváme nebo šijeme, ale to má být jenom takovým vnějším obrazem toho, že chceme být v tichu a v samotě pro Boha a skrze něho potom pro lidi. Modlitba je pro sestry to nejdůležitější. Tak, jako se jiné řádové sestry zabývají péčí o nemocné či vzdělávají děti, Klarisky Kapucínky se modlí a ve svých modlitbách se starají o trpící na celém světě. A aby jejich blízkost Bohu byla co nejintenzivnější, nesmí být v klauzuře nikým rušeny, ani sebou navzájem. Proto spolu během dne nehovoří, v klášteře je kromě modliteb ticho. Na archivních záběrech, kdy televizní kamery se zvláštním povolením arcibiskupa vstoupily před 18 lety poprvé a naposledy do klauzury, jsou vidět místa, která znají jen oni. Cítíte to někdy jako oběť? No tak někdy asi jo. Třeba sestra se vdává, já nejdu na svatbu, nebo má jí křtiny a já nejdu na křest. Takže je to takový divný, že ani jim se mě to nepodaří vysvětlit, proč vlastně třeba nejdou, když je to třeba církevní sňatek v postele. Den je rozvržen podle přesného harmonogramu. Střídají se modlitby a práce. Ráno se začínáme modlit o 6:30, kdy máme hodinu rozjímání. O 6:30 se scházíme potom na ranních chválách. To je první taková společná modlitba. Po ranních chválách se modlíme modlitbu ružence spolu s lidmi, kteří vlastně přicházejí k nám do kaple. Potom je společná mše svatá o 7:30. Práce znamená vyšívání mešních rouch či zdobení svíček, ale také péči o zahradu či o zvířata. Je jí věnováno asi 5 hodin denně a modlitbám 6. Na nic jiného během dne nezbývá čas. Při večeři sestry poslouchají zprávy v rozhlasu, aby se dozvěděli události ve světě, na něž se pak zaměřují v modlitbách. Nedávno se třeba modlili za lidi stižené útoky v Bruselu. Po večeři začíná 15 minut takzvané rekreace. Někdy se podíváme i na nějaký film, třeba na nějaký životopis svatého, nebo když je nějaký opravdu kvalitní film, třeba i světský, ale toto jsou výjimky. Sestry rády hrají i společenské hry.
Jsou to okamžiky, kdy spolu mohou volně hovořit a veselit se. Ryba. Kapr. Večer pak někdy zbyde čas na koníčky. Malování, hru na hudební nástroj nebo třeba na internet. Sestry tam většinou sledují zprávy. Jednou do roka mohou napsat dopis přátelům. Prožívají všechny potřeby a všechny těžkosti i radosti, které každá jiná žena má, nebo touhy, přání, že i různé záliby, nebo jiné švary. Nebo... Otec František je řeholník řádu kapucínů. Ti mají na starosti péči o klarisky kapucínky. František sestry zpovídá a v jejich kapli slouží mši svatou. Matka představená Miriam přišla do kláštera ve 23. Já jsem nebyla vychovávána ve víře. Když mě bylo potom 16 roku, tak jsem onemocněla a to první podezření byla leukémie. A v té chvíli to byl velký zásah jak pro rodinu, tak pro mě. Takže rodina, rodiče se modlili za mé uzdravení. Jestli došlo k zázraku nebo ne, tak to se dozvím až na věčnosti. Ale to byly právě okamžiky, kdy jsem silně poznávala, že Bůh je. Šla studovat medicínu a výsledky měla skvělé. Ve třetím ročníku se ale definitivně rozhodla. Pomohl jí zážitek z pitevny. Tam to na mě úplně křičelo a tak jsem si říkala, tak dám všechnu energii pro záchranu těla. Ano, je to krásné, lidem se pomáhá, je to dobré, ale kdo se postará o duše? Ještě cestou do kláštera se jí rodiče snažili přesvědčit, aby svoje rozhodnutí vzala zpět. Po 22 letech ale Miriam tvrdí, že je její život tady stále lepší a lepší. Přirozenou touhu ženy stát se matkou si převrátila v duchovní mateřství. Radostí dělá každý člověk, který se jí pomocí najde cestu k Bohu. Radostí ale udělá i okamžik, kdy napadne sníh a ona, milovnice sportu, může vyrazit do klášterní zahrady na běžky. Tím, že jsou pravidelné prohlídky u doktora a my jich taky zachováváme, tak občas se z klauzury dostaneme. Ale je to vlastně minimální. A zajímavé je, když potom jsme zvyklí tady na toto prostředí vyjít ven a naraz si uvědomit, ale ono přes cestu může jet auto, protože tady v kláštere nikdo nejezdí a musím se podívat doprava a doleva. Mezi lidi sestry vycházejí i proto, aby si nechali udělat občanský průkaz či šli k volbám. Výjimečně mohou vyjet za rodiči. To v případě, že rodiče kvůli vážné nemoci nemohou za nimi. Setkávání s veřejností probíhá ale i v klášteře, kam mohou čtyřikrát do roka přijet členové rodiny a jednou do roka přátelé. Přicházejí i dárci. Klášter byl v roce 1996 postaven a dodnes funguje pouze díky darům. Sestry sami nic nevlastní, ve svých celách mají jen to nejnutnější. A když některou ze sester potká těžkost či splín, před kterou běžní lidé ve světě utečou do jiného prostředí, sestry utéct nemohou a ani nechtějí. Těžkosti řeší tady, společně a s Bohem. A většinou úspěšně. Někdo říká, že jsme důkazem Boží existence, že jinak 14 žen, kdyby jsme dali do uzavřenosti, tak to špatně dopadne.